Vážení páni generálové, paní generálky, vojákyně, vojáci, dámy a pánové. Na velitelském shromáždění vystupuji po čtvrté, dnes naposledy jako ministr obrany. Dovolte mi proto využít těchto několik minut ke krátké rekapitulaci našeho společného působení. Při nástupu do funkce jsem spoustu věcí plánoval, jiné přinesl sám život. Co si nikdo z nás nedokázal v roce 2018 představit, byla naprosto bezprecedentní pandemie COVID-19, se kterou stále ještě bojujeme na všech frontách. Přes všechna neštěstí a těžkosti, které koronavirus přinesl a ještě bohužel přinese, mi z tohoto místa dovolte vyjádřit hrdost. Hrdost nad tím, jak ozbrojené síly pandemii zvládají a jak v těžkých dnech pomohli a stále pomáhají naší republice. Není třeba jít do detailu. Všichni víme, co jste vy, vojáci, všechno dokázali. Nejlepším hodnocením je názor veřejnosti. A armáda má důvěru 3/4 lidí. To je naprosto skvělé číslo, ale také obrovský závazek. Já vás znám a vím, že mu dostojíte. Za to vám všem patří velký dík. Ačkoliv je tady armáda primárně pro zajištění naší obrany před vnějším napadením, dovolte mi připomenout ještě jednu živelnou pohromu, a to tornádo na Jižní Moravě. I v tomto případě byla reakce rychlá a na místo vyrazili především ženisté, ale také například psychologové. Pomáhalo téměř 1200 vojáků a vojákyň. A to nemluvím o dobrovolnících z řad aktivních záloh. Opět velké díky. Mluvil jsem o důvěře veřejnosti v armádu. Tato důvěra není jen abstraktní číslo, má své velmi konkrétní dopady. Myslím, že nejlepším výrazem ocenění našeho společného úsilí je vývoj rozpočtu. Přestože ne všechno jde vždy ideálně a občas naše představy narazí na realitu, tendence je jednoznačně pozitivní. Výdaje na obranu rostou historicky nejvyšším tempem. Od roku 2014 se náš rozpočet zdvojnásobil, což je v rámci státní správy naprosto bezprecedentní vývoj. Při mém nástupu do funkce v roce 2018 byl rozpočet 59 miliard, letos je přes 85 miliard korun. S porovnáním na to vyplývá, že za posledních 7 let jsme v tempu růstu z 30 členů NATO na 7. místě. Ačkoliv naše společnost nyní armádu vnímá, zejména ve spojitosti s probíhající pandemií, nesmíme zapomínat na to, že naším hlavním úkolem je zajišťování obrany státu. Vy sami víte nejlépe, co všechno našim ozbrojeným silám chybí. Nicméně po letech, kdy se akvizice prakticky zastavily, jsme dokázali tento negativní trend zvrátit a nákupy nové výzbroje a výstroje nabrali obrovské tempo. Po období škrtů v obranném rozpočtu jsme konečně začali masivně investovat do nové a naší obrany schopnosti. Od mého příchodu na ministerstvo obrany bylo napříč rezortem uzavřeno 42 tisíc smluv za 150 miliard korun. Vojáci díky tomu dostávají moderní techniku a vybavení, které nutně potřebují. Dva z nejdůležitějších nákupů se nám podařilo dotáhnout nedávno. Jde o francouzská děla ráže NATO a izraelské protiletadlové komplety Shorad. Kromě toho jde ale také o nové ruční zbraně, vrtulníky, radiolokátory MADR, letouny CASA, přenosné raketové komplety, obrněná vozidla pro bojové jednotky i chemiky, terénní automobily, balistickou ochranu a další.
Považuji za důležité zdůraznit, že armádní zakázky nejen zlepšují naši obranu schopnost, ale přinášejí práci a peníze Čechům. Za mého působení bylo 97% z uzavřených smluv uzavřeno s domácími dodavateli. Investice do obrany se tedy pozitivně odrážejí v růstu HDP, výběru daní i zaměstnanosti. Z hlediska organizace rezortu jsme především vytvořili 3 nová velitelství. Velitelství pro operace, velitelství teritoria a velitelství kybernetických sil a informačních operací. Spolu se satelitním centrem SATCEN a dílčími reorganizacemi v řídících strukturách nám tyto změny pomáhají reagovat na měnící se požadavky na obranu. Na jaře letošního roku vznikla v rámci civilní části rezortu agentura pro mezivládní obranou spolupráci, známá pod názvem AMOS. Jejíž cílem je podpora prodeje vojenského materiálu na mezivládní úrovni. Po podobné podpoře volali české firmy již mnoho let. Nástrojem pro mezivládní obchod s vojenským materiálem disponuje jen 7 států na světě, nyní včetně České republiky. A tato podpora už začíná přinášet konkrétní ovoce. V operacích jsme ještě v létě předpokládali, že podepsání dohody mezi Spojenými státy a Talibanem přinese Afghánistánu mír a vojáci mezinárodních sil se budou moci stáhnout. Ke stažení došlo, ale celkový výsledek je podstatně jiný, než jsme si přáli. V NATO i u nás doma nyní pracujeme na identifikaci zkušeností, které bychom si měli z tohoto působení odnést. A nutné bude i upřímné vyhodnocení politických a rozhodovacích procesů, protože kdo se nepoučí z historie, je odsouzen své chyby opakovat. V každém případě platí, že armáda České republiky si za 20leté působení v Afghánistánu zaslouží ocenění a poděkování. Včetně úspěšně a profesionálně zvládnuté evakuace našich občanů i místních spolupracovníků. Jednalo se o nejdelší, největší zahraniční nasazení v naší novodobé historii. Bohužel i nejsmutnější, protože 14 hrdinů za službu v této zemi zaplatilo tu nejvyšší daň. Mise v Pobaltí běží bez problémů a my jsme dlouhodobě její pevnou součástí. Společné působení na východním křídle Aliance posiluje spojeneckou spolupráci v NATO a má velký význam i pro přímé zajištění naší bezpečnosti. Občas dramatická situace je v Africe, kde jsme v EUT Mali úspěšně zvládli naše první velení mezinárodní vojenské mise, a to i přesto, že během něj proběhl v zemi státní převrat. To nás ale nesmí nijak odradit. V Africe působíme v boji proti terorismu a to je boj, který nikdy nevzdáme. Dámy a pánové, po 3,5 letech ve funkci ministra obrany se s vámi loučím. Šlo o jedno nejzajímavější a nejhektičtější období mého života. Budu na něj rád vzpomínat. Chci poděkovat panu generálu Opatovi a všem ostatním za spolupráci. Odvedli jste kus dobré práce a já doufám, že jsem k ní přispěl i já. Neloučím se definitivně, jako poslanec se budu bezpečnostním tématům nadále věnovat a věřím proto, že se s řadou z vás budu mít možnost setkat i v budoucnosti. Děkuji vám, přeji vám mnoho úspěchů a vše dobré.